Kde vidíš dneska tu hlavní příčinu, že se to utkání nepovedlo? No, tak my jsme poměrně dost vyloučených a trošku nám to ubralo síly. Dneska rozhodla jedna chyba a jedna chyba v závěru a tam v té třetí třetině nebyly šance moc ani na jedné straně a prostě nám dali to jednoho kola navíc. Ta první třetina nebyla úplně ono, do té druhé jste stoupili dobře, co jste si řekli v kabině? No ne, tak ta první třetina byla hodně ovlivněna vyloučením. No. Měli jsme zbytečně moc vyloučených a Boleslav nás za to potrestala. Do té druhé třetiny jsme stoupili líp a myslím, že to byl vyrovnaný hokej a bych se opakoval, no. rozhodl jeden gól. No. Co do toho zejtřejšího zápasu zlepšit? No tak hlavně nebyl vyloučovaný, no. Tak říkám, já nevím, kolik jsme měli dneska, jestli jsme měli 8 nebo já nevím, kolik by možná víc vyloučených, tak to je zbytečně moc. A samozřejmě někdy člověk to nechce udělat a neubrání se tomu, ale tohleto a jinak být trpělivý. No. Říkám, dneska ten zápas jsme mohli vyhrát i my a první střídání třetí třetiny jsme tam měli tyčku, jsme dali a mohlo to být třeba jinak. No. Bohužel se to nepovedlo, ale říkám, ten poslední krok je těžký a vyhrát dvakrát za sebou bude taky pro mě těžký, takže já věřím tomu, že my to ještě otočíme a uděláme ještě jeden zápas doma. No.